Mám dobrou kamarádku, která pracuje jako servírka v jedné z olomouckých restaurací. Je to příjemná slečna, celý den si pospěvuje, tak jsem se i jednou zeptal, kolik si tak měsíčně vydělá. Prý 13 tisíc, což není zase až tak špatné, je mladá, práce jí baví. Říká mi, to se dá přežít, i kdyby se onemocněla. Zvážněla a povídá mi, že to není tak jednoduché, protože je zaměstnaná jen na půl úvazku a na výplatním pásku má pouhé 4 tisíce zbytek hezky z ručky do ručky. Těchto zdánlivě příjemných 13 tisíc se ale během okamžiku může změnit na velký problém. Stačí úraz nebo nemoc a holčina padá na dno. Nezaplatí nájem, nezaplatí ani za pobyt v nemocnici, nekoupí si léky, bez kterých nemůže být, nejsou peníze na jídlo, prostě katastrofa. A to nemluvím o tom, že tato holčina jednou odejde do důchodu a jelikož jí zaměstnavatel na její důchodový účet neposílal žádné penízky, skončí jako žebračka závislá na našem sociálním systému, který v důsledku nekompetence vlád posledních 20 let bude žebráky produkovat jako na běžícím pásu. Tragédií této slečny je skutečnost, že ani ona, ani její zaměstnavatel se dnes nemohou chovat jinak. Pokud by se svému zaměstnavateli vzepřela, opíše ladnou křivku a po dopadu na dlažbu může přemýšlet, jak dál přežít. Protože s ohledem na své legální výdělky na podporu od úřadu práce nedosáhne. Pokud by se systému vzepřel její zaměstnavatel, tak v konkurenci většiny, která se pohybuje ve sféře šedé ekonomiky, prostě zkrachuje a v takovém případě se o žebráckou hul bude dělit se svými dnes na zaměstnanými zaměstnanci. Lék na tuto velice rozšířenou sociální nemoc naší společnosti vyvinula ve své výzkumné laboratoři moje kamarádka, magistra Jana Wolfová, dnes členka přípravného výboru suverenity bloku Jany Bobošíkové. Její lék se jmenuje Morální mzda. Pokud bych měl Morální mzdu krátce přiblížit, tak by šlo o mzdu, která je průměrnou mzdou pro každou danou profesi v naší zemi. Platíme si Český statistický úřad, takže není problém ji určit. Nemůžeme zaměstnavatele přinutit, aby svým zaměstnancům dávali průměrnou mzdu. To ne, ale můžeme rozhodnout, že zákonné odvody na sociální a zdravotní pojištění za své zaměstnance budou odvádět minimálně z morální mzdy. A pokud vyženeme úředníky do terénu, máme i prostředky, jak to kontrolovat. Prvním efektem bude skutečnost, že zaměstnavatel ztratí motivaci vyplácet své zaměstnance na černo. Proč by, proč by podnikatel generoval černé peníze, když si řádně vyplacenou mzdu bude moci odečíst z daňového základu? Druhým efektem bude srovnání startovací čáry pro všechny podnikatele v každém odvětví. Dnes ti poctiví prostě tvrdě doplácí na ty, kteří nemají jinou volbu, než být nepoctivými, či poctivými být nechtějí. Třetím efektem bude vznik sociální jistoty pro ty dnešní, na černo vyplácené zaměstnance, kteří najednou dosáhnou na půjčku, na zajištění v nemoci či při úraze a kteří až jednou budou odcházet do důchodu, nezůstanou po zbytek života stát s otevřenou pusou nad výsledkem svého celoživotního snažení. Morálním zda je prostředek, kterým můžeme pravidelně přikapávat pár kapek do vykradeného důchodového a sociálního systému, včetně systému veřejného zdravotního pojištění. Dnes všichni doplácíme na lidi, kteří jsou zaměstnáni na černo. Doplácíme, protože ještě máme poslední zbytky zdrojů, ze kterých jako národ doplácet můžeme. Co se však stane, až nebudeme mít z čeho na tyto lidi ani doplácet? Stane se běžnou součástí našeho života sledování umírání žebráků na ulici? Máme k tomu hodně našlápnuto.